Musím někdy rychle sehnat 2 táci. Joey mi s tím určitě Tak. Dík Joeovi domů. Tak, to je kousek, takže... Tak tam doběhnem. Čau. Dávej si pozor. Už je to upravené? Dáme si ještě fight jeden. Dobrý. Tak. A jdem. Běžíme. Otevřít dveře. Třetí patro. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Jdu nebo? Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak vole, spokecáme. Tyhle 2 bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako foter. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Tak, jdem k Giuseppemu. No ještě ne, teď půjdem. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Časopis. Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. No jo. Tak, tady. Teď tady. A je tu Joe. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Hej, myslíš, že by... Co, řídit to? Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor. Tak. Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Dáme sraču omezovač. Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně. A jedem. Hej, pomalu trochu. Nemá smysl svíznout pokutu od fízlů. Sakra. Hej, Vito, víš, kolik hodin? Nevím. Venku je světlo, jak to mám koupit Tak. přesně vidět? Vším brzdu. Pořídit si vlastní káru. Dobrý, jedem. Kašlo na to. Kdo říká, že budeš platit? Ty? Ty to říkáš. Víš, nedělal jsi z prdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Jo.
Jsem nejlepší řidič. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. No, Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Vítej v Giuseppeho a smíšený ji prozlodil. Řekni si, co chceš. Tak. Hej, Giuseppe! Sorry, že jsem to překlik. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. Gracie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si ten hazard. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny základky. Vezmeš páčidlo? Tak to nemůžu dát. Pak jen otočíš Já jsem a je otevřený. Je to snadné. to zmáč blbě. Tak. Tak se měj, Takže se Giuseppe. uvidíme. Snadný, no. Neboj, Dělám to neslyšíš každou si chvíli. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Tak. A teď jdem krást auto. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. Rozbije okýnko, nekašlem na páčení. Zřejmě kradené vozidlo. Půjdem. Šlápni na to. Rozumím. Probíhající krádež auta pronásledujeme Ještě jsme podezřelého. neskončili. Co? Nechme se jim ztrátit. No. Potřebuju. Honem. Honem. Jep. Fajn, vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Autodílna. Asi si ji nechal. Jak se vede? Změní značky. Nový značky? Žádnej problém. Tak. Ale potřebuješ... Tady ty. Tak si... Základní tuning přelakovat. Můžeme ti to nastříkat jak chceš. Vyber si Kterou? barvu. Kterou černou? Tohle ne. Tak si dáme černou. Tak. Odejít a jedem. Díky. Fajn, teď tě představíme Majku Bruskymu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Tak. Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy. Synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám... Ty zas budou kecat, tak já budu ticho. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotoví. Ale, snad nežádliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A Ale no 20 centiák. tak. Ale no tak. Nechci to nabourat. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A to Dobrý. je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. Tak. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. Fů, dobrý. Hej, Ne, nabourali jsme to. Nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Tak, jsme tady. Cesta bez problémů. Koho jsem čertí nesou. Koho to jsem čerti Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat.
Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? To je jedno, já to teď budu odklikávat. Hej, umíš docela střílet. Hej, Viktor, zkus zasáhnout na to. Nechal benzín? Napadá mě vtip o Poláci. Radši jo. Budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Tak. Ale já to nechci přepnout. Fajn, věď, kudy jsme přijeli a jeď nadále Tak. směrem na západ. Nevracej se přes město. Fů, dobrý. Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je...